Zdravím lidi, vítejte u tutoriálu alias ukázky našeho Discord serveru a je to i takovej průvodce. Tak, ukážeme si, co potřebujete vědět, až se připojíte. Až se připojíte, tak byste měli mít takový ty otázky, co se týče toho serveru, nějaký zdroje, což tady vidíte teďka. A ještě potom, kam musíte psát a tak dále. To se dneska ukážeme. Tak, průvodce na serveru. To je hlavní, co vás bude asi potom zajímat, až splníte úkoly po připojení. Což znamená, že třeba pro vás se bude asi hodit, že vítání, jasně víte, to je kdo se odpojil, kdo se připojil a tak dále. To vás nepotřebuje zajímat. Novinky. Tady jsou novinky z Discordu, které se vztahují na prostě ty, no, Discordový ty novinky. V angličtině samozřejmě. Tak. Přiřazení rolí. Tak, tady se zastavím. Plno lidí má problém s tím, že si neumí přiřadit roli. Tak. Dostanete se sem tak, že tady v té kolonce, tady, najdete si to průvodce se serverem a tady dáte přiřazení. Pokud to tam nemáte, jo, což byste tam asi určitě mít měli, což musíte samozřejmě splnit ještě ty podmínky, takže potom kliknete na to průvodce serverem a tady máte to přiřazení rolí. Plno lidí to nechápe nebo neví. Tak tady máte takovýhle obrázek, přiřazení role. Tady si zvolil roli. Je tady Minecraft a tady ty hry. Tak, to vás zajímá. To sám potom odemkne tyhle ty runky. Minecraft, Valheim, New World, Diablo a takhle. Tady to ne. Potom je kolonka wiki na serveru. To je další zdroj. To zatím mi asi nějak nechce načíst, ale to je v pohodě. Tam je prostě wikina, nebo zatím to tam ještě nic není. Nevím, jestli vám to potom bude později jakoby otevřít, ale zatím si tohle nemusíte všímat, protože pracuji na něčem novém. Tak, další, aby jsme to neprodloužili. Tak, spousta z vás má otázky ohledně kanálů a rolí. Tak, někdo má problém s tím, že si neumí vyhledat nebo zapnout ty kanály. Když já upravuji ten Discord, tak plno z vás má problém s tím, že nevidí ty kanály nebo takhle. Takže to vám ukážu. Takže tady máte, jak máte to průvodce s serverem, tak události a pak máte kanály a role. Tohle to vy neuvidíte potom, možná. Takže otevřete si ty kanály a role. Tady máte tu hierarchii serveru. Tohle to ještě musíte potom dovyplnit. Tady to samozřejmě máte už jakoby, no, hotový. Tak. Samozřejmě, až tohle splníte, tak můžete i procházet kanály. Na to si kliknete. Já třeba vidím úplně všechny. Takže to vám nebudu ukazovat, co všechno tady je. Tady to vám neukážu, to jsou jakoby serverový, to vám ukazovat nebudu. Ale vidíte tady všechny tyhle ty kanály. Pokud samozřejmě přibude něco nového a máte zakliknutou tu roli, já třeba jako administrátor vidím všechno. Já zase i všechno radši sám i zapnu. Proto tady vidíte všechno. Vy to neuvidíte. Tak. A pokud si najdete třeba, chci si vypnout třeba ty hry, jo? Ty hry si třeba chci vypnout. Defaultně to budete mít asi nějak takhle. Takže já třeba, když si to zapnu, tak, vidíte to. Když já si to zapnu, tady měly být ty hry, přímo tady, pod fórum. Když dám sledovat celou kategorii, objeví se mi to tady. Když to vypnu, tak tam nejsou. Vy to budete mít takhle. Jo, vy to budete mít takhle, takže vy si to, dokud budete si to takhle zakládat jednotlivě,
a můžete si to zapnout jakoby co chcete, anebo rovnou kliknete na celou tuhletu a ono vám to dá sledovat celou kategorii. Tak. Potom samozřejmě je tu další věc a to je to, jak samozřejmě to tady na serveru, co využít a co a tak dále. Tak. Uvítání uživatelů. Tady je welcome, uvítací ten logo. Prostě ne logo, ale takový defaultní banner. Tak, jelikož používáme Discord bota Mi 6, což znamená, že spousta z vás má problém se připojit na náš server z toho důvodu, že ten link na invite tracker je jakoby vir. Jo? Ale vir to není. Vir to není, ujišťuji vás, že to vir opravdu není. Vím, že jste plno slyšeli, že to jsou viry, že když někdo tvrdí, že to není vir, že to většinou vir je a tak dále. Ale není to vir. Není to vir, ujišťuji vás a ještě vás můžu jakoby ujistit tím, že opravdu tady je plno lidí, kteří na ten link kliklo. Vy jste ten člověk. Ten Dragon Jacob. Jo, ten na to kliknul, sám na to kliknul, myslel si taky, že je to vir, ale není. Takže pokud budete mít nějakýkoliv problém s invitem, tak prosím, můžete přijít i na server jiným způsobem, než přes tenhle ten tracker, ale samozřejmě je to pomocí toho invite trackeru, což máme tady. Takže tady máme invite tracker, tady jsou všechny invity všech uživatelů, kteří ten tracker mají. Tak a teď vám ukážu, jak to vypadá. Takhle by měl vypadat link na invite tracker. To je třeba invite link trackeru u Johnny Edge 777. Takže ten je akorát redirectnutý přes moje webové stránky, mám to ověření, je to arcaneground.com, klidně si to ověřte i přes Virus Total, nebo já nevím. A tady tenhle ten link má třeba Johnny převedený nebo redirektovaný na custom, nebo nevím, jestli to má teďka převedený, ale asi myslím, že jo. Tak to má převedený na jeho jakoby ale Nikon vím, že to má a Dudlak taky. Tady je jinak Dudlak. A ten určitě má redirectnutý a Nikon taky. Takže ty mají jakoby tady místo toho Mi 6 a Axis mají tam arcaneground.com a tahle ta pomočka a ještě tam mají jejich nick. Ale vás to přesměruje na toho Mi 6 invitování. Že si to musíte odeslat nějaký data a bla bla bla. Jo? Je to z toho důvodu, že on ten Mi 6 bere data jenom z toho mýho bota. Jo? On to bere z mého bota a ten bot je samozřejmě zaplacený. Není to žádný legitimní, pokud si někdo bude mít problém a zjistí si tenhle server a řekne si, hele, chci se ho zeptat, jestli opravdu je to legit, chci po něm, aby mi dal nějaké údaje vůči tomu, jestli ten bot je opravdu zaplacený nebo takhle. Jo. Je zaplacený, klidně vám podložím veškeré doklady, které chcete, je to bohužel dělaný takhle špatně, jo. Takže opravdu, není to opravdu vir a spousta z vás s tím bude mít určitě problémy i nadále. Proto natáčím tohle video, abyste si zjistili, že opravdu to vir není. Opravdu ne. Všichni tyhle lidi se přesto připojili. Všichni. Kromě tohohle. To je můj bot. Ale všichni se přesto připojili. Všichni. Takže tak. Potom jsou tady kanály, potom se teďka už přesuneme ke kanálům. A to je to, že třeba pravidla. Ty jsou pro vás asi důležitá. Nebo ne asi, ale určitě. Tak. Tady máte pravidla, které se měnit nebudou, ale jsou takový jakože už trošku zastaralý, ale já se tím furt držím. Což znamená, že pokud chcete, aby vám byl přidělen
regulární status, tak musíte dát tady potvrzuji, na to kliknete, takhle vám to bude načítat, takhle si to dáte. Ano. A volá vám to přidělí hnedka takhle nový hráč. To vám jako samozřejmě přidělí tyhle ty role. Tak. Když si to zase zakliknu, dám potvrzuji, tak mi to tady napíše add roles. Tady samozřejmě dáte zahodit zprávu a u toho je to samý. Takže když na to kliknete, tak vám to odebere ty role, ale stačí vám, že když kliknete aspoň na jedno z těch dvou, abyste to splnili. Pokud chcete po spolupráci, tak tohle. Tak. To by bylo pro pravidla. Spolupráce. Tady jsou spolupráce, kteří my máme. Tady jsou spolupráce a doufám, že vy budete na tom dobře a budete vědět, co to znamená. Pak jsou tu aktualizace a tady se řeší takovéhle věci. Jo. Pak je řešení, tady se řeší některé věci ohledně schůze a tak dále. Schůze se konají každou sobotu kolem 8 hodiny. Tak. Kolem 8 hodiny a občas se to odkládá, protože nikdo nemůže, nebo to je takový jakože nope. Jo? Nope. Tak, pak jsou tu servery. Tady v té kolonce AG Team, tady budou servery, jak se týká na Valheim, nebo Minecraft, Ark, nebo spoustu jiných serverů, který budeme mít pod naším Discordem, nebo hlavně i doporučený. Pak jsou tu AG Team otázky. Samozřejmě tady jsou otázky ohledně toho, kdy ty jsou hnedka na popředí v uvítacích jenom z toho důvodu, protože můžete přijít na tenhle server a říct si, hele, já nevím, kde je tuto, kde je tamto a tak dále. Tak, tady se na vás zastavím. Teď vám to vysvětlu tady ve videu. Pokud nebudete vědět, kde je tohle video zpětně a chcete si ho znova pustit, tak většinu tohle video asi dám do uvítacích sem. Do uvítání uživatelů. Tady bude to hlavní video. Tady já ho postnu sem, to video. Takže tady bude. V uvítání uživatelů bude tohle video. To je to, co teďka natáčím. Takže si ho můžete pustit. Je to v rámci YouTube. Tak. A potom jsou tady domluva. To znamená, že na domluvě tady si budete dohodovat třeba, tady bude takový ty dohody i s AG týmem, co se týče jakoby těch her a tak dále. Prostě domluvy, prostě. Ano. Tak, potom je tady návrhy. Tady můžete sdělit svoje návrhy. Tady v tom můžete sdělit svoje návrhy a tak dále. Potom ceník. Tady je ceník za své invity. Tak, tady vás trošku pozastavím. Normální lidi můžou mít autoplow 5 invitů. Ale třeba Server Booster má 2. A to z jednoho prostého důvodu. Protože ten Server Booster už jakoby ten server podpořil tím, že už ho boostnul. Takže proto má trošku lepší výhody. Ale samozřejmě těchto věcí, co tady jsou, lze získat i normálně tou neplacenou verzí. Je to na vás, co si vyberete. Chcete mít rychlejší redirect, můžete to mít za 15 invitů. Chcete mít custom emoji, můžete dát jeden invite, ale budete mít 2 ty emoji. Teda jeden, vlastně normální hráč 1 a Server Booster 2. A proč 2? A proč nemá třeba 1? No, protože aby to mělo nějaký smysl to boostnout. Proto je to tak. Takže, a další, samozřejmě. Pak tady máte i vysvětlení, které se týká toho invite trackeru.
ale to už si můžete přečíst. Samozřejmě ten invite jak jsem vám ukazoval, je tam dole, napíšete tohle lomeno invites a vám to vygeneruje váš odkaz. Samozřejmě generuje to odkaz a bohužel, jak jsem už zmínil, dělá to ten odkaz, který vás může upozornit, že je to vir. Ale pokud budete mít kámoše nebo člověka, který řekne, hele, je to vir, neklikej na to, tak mu řekni, že na to kliklo 50 lidí. 50 lidí na to kliklo a řekli, že to vir není. Přitom si to mysleli taky. Takže, že je to vygenerovaný přes Míše z bota, je zaplacený, mám ho zaplacenýho, je to legitimní odkaz. Bohužel nám to trochu odešle nějaký data tomu botovi, samozřejmě. Ale i ten mím musí splňovat nějaké hodnoty, takže nemůže ten bot prostě vám ukradnout údaje od Discordu. Takže tak. No. Pak je tu diskuze obecně. Tady budou ty diskuze, co se týče třeba svých otázek, jako třeba co máte k jídlu, co máte k obědu, nebo prostě k jídlu, nebo co máte třeba rádi, jaký máte koníčky a tak dále. Potom je tady diskuze o hrách. Tady už jsme něco napsali, chceme to trošku zaktivnit, takže první napsal Dragon Jacob. Tak. A ten napsal třeba takovýhle slogan. A já třeba tohle. Potom můžete tady nahoře dáte vlákna, tady máte všechny vlákna samozřejmě. Tady se můžete i připojit. A poprosím vás, abyste do názvu toho vlákna, což je tady to, nové vlákno, abyste zadali jméno té hry. Nikoliv nějaký nesmyslný název, jako třeba Minecraft nebo Minecraft nebo takovýhle. Pokud se překlepnete, nevadí to. Stačí to jenom napsat ještě do toho vlákna, že je to opravdu Minecraft nebo tohle. Ale jakož už Minecraft tady třeba je, tak na to kliknete, takhle se vám otevře chat, což budete mít tady dole, pod diskuzí takhle propojený. A tady můžete psát ohledně Minecraftu. Pokud chcete přepnout na jiné vlákno, klikněte zase na tohle a tady můžete přepnout na jiné vlákno, anebo tady. Potom je giveaway, což tady se budou konat takový ty giveaway, co se týče na Skull Bones, anebo nějaký hry, které jak člověk má a má jich víc těch kopií a chce třeba zasoutěžit s ostatníma lidma. Takže tak. Další informace se dozvíte, pokud si rozkliknete. Tady pod tím máte ještě automatické kanály jako vojsky a tady pod tím máte tikety. A když podáte ty tikety, tak tady máte, na co se to vztahuje. Samozřejmě není to už všechno, protože už jsem to trošku upravoval, tak to není nic. Samozřejmě pokud chcete něco, co tu není, tak zaklikněte tady platby a informace. Pokud máte si žádost o spolupráci, tak tady to druhý spolupráce žádosti. Snad takový špatný nejste, že byste to asi nevěděli. Tak. Potom tady Voice and Talk pod herní diskuzí, to jsem vám chtěl říct ještě předtím než tohle, ale když už jsem to načal, tak už jsem to dokončil. Je to, že tohle je diskuze pro AG Team, to pro vás nebude veřejný. Potom jsou tady kecání, tyhle ty roomky kecání. Tady můžete kecat, pokud nechcete kecat třeba tady v hracím kanále, tak třeba budete kecat tady. Tady můžete si kecat volně, bez nějakých témat na hru. A samozřejmě, když budete kecat i o tom tady, nevadí to. Můžete to využívat všechno. Jo, všechno využívat. Tak. Poté samozřejmě máte automatické kanály. To bude vaše soukromá roomka, kterou samozřejmě kliknete tady na vytvořit kanál a ono vám to takhle vytvoří kanál. Takhle vám to vytvoří. Tady samozřejmě můžete dát vytvořit pozvánku do tohoto kanálu, anebo prostě na to kliknete na jeho, pokud to má povolený a takhle to uděláte. Ano? Takže dáte odpojit a ono vám to takhle smaže. Vždycky musíte kliknout na to vytvořit kanál. Tak. Mělo by se vám to podávat sem do této kategorie. Další věc, co potřebujete vědět, je fórum.
Tady ve fórum máte upload a streamy. Jsou tady různé streameři, kteří vydávají své videa nebo streamy. Ano, říkám správně, svá videa a streamy. Pokud možno, pokud jdete na jeho stream a budete u nás na Discordu, byli bychom rádi, kdybyste jim dali aspoň palec nahoru. A odběr. To znamená, i tady na Discordu třeba tady dáte reakci a tady dáte třeba 5, že jste tam byli. Nějaké třeba like, nebo ty z těch 2 nebo 3, vlastně těchto 3. Jo? Je jedno, co si sami vyberete. Hlavně to nedávajte jako X, jakože to je špatný. Jo? Ale můžete to dát, aspoň budeme vědět, co je špatný a co ne. To samý manuální upload je to tež, akorát si to všichni můžou uploadnout sami, co ještě nemají zakoupený za invity, nemají zakoupený ten automatický upload a si to se můžou potom postovat. Ještě něco k invite recordu ohledně těch invitů. Invitů se počítají tak, že se vám neodebírají. Pokud máte 15 invitů a už si zaplatíte něco za 5 invitů, tak vás to neubere, prostě podle toho víme, že máte nárok třeba na takovýhle invite. Bude se to jednoduchý počty. Tak, to je další věc. Pak je tady hlášení. Sem zadávám hlášení, co se týče jakoby achievementů, porad nebo schůzí a spousta dalších novinek, které zadávám díky botovi. Pak je tu overview, ale to zatím ještě nemám využití. Pak jsou tady fórum, řešení. To znamená, že se tady můžete také řešit na fórum i své věci ohledně těch návrhů, stížností a tak dále. Obrázky. Sem můžete dávat své obrázky. Já už tady něco mám, tak vám to takhle následně ukážu. Tak, tady všechno jste měli. Takhle všechno to máte. Takže jste si to mohli sem jako vzít a dát si to. Pak jsou tady módy. Mod je zatím pro farmingy, ale můžete dát i možná, můžete tam dát i něco jiného, ale zatím jenom ty farmingy. Takže když tady budou nový módy, budete tady mít třeba módy ode mě, tak tam uvidíte a uvidíte tam přímo záložku nebo odkazy na ty módy, anebo rovno odkaz na stažení celého balíčku. A pak jsou tady počítače a notebooky. K tomu se vám vyjádřím, tady můžete sdílet se všemi své sestavy na počítači, nebo nějakou sestavu prostě. Nebo noťaz, nebo televizi, nebo co máte za monitor a tak dále. Prostě hardware. No a tady se samozřejmě dostáváme k tomu invite recordu, to už jsem vám vysvětloval. Pak jsou tady hry, jako slovní fotbal, které můžete už hrát a můžete jakoby psát, jakoby třeba okovy, tak na i tvrdí třeba na tvrdý i třeba co by bylo na tvrdý i třeba Yellowstone, jo? A pak je hádej co. To funguje tak, že tady ten, co vyhraje, nebo co uhádne celé tohleto slovo a musí to uhádnout po jednom písmenku, nejlépe, tak prostě on může vytvořit celkový další jeho hádanku, jméno. Třeba já jsem to měl tady jako první, třeba jsem měl Peninsula. Takže hádali Peninsula a vyhrá to třeba tady to uhád Dudlak. A Dudlak třeba dal tohle. A pak to třeba vyhrál Nikun. Tak. No a tady jsou samotné hry a to už jsem vám vysvětloval. Takže jakýkoliv vaše dotazy uvítám. Bude to dobrý pro vás. Je to takový průvodce. Tady je zase na průvodce. A tady vidíte i o serveru, statistiky nebo tady. Takže tady si to sami můžete udělat. Můžete si sami jakoby když se podíváte na to video, tak budete vědět co a jak. Takže já se s váma loučím a čauky.